Tatětka, mě... Já to dělám podle země. Jak vylezeš ven? Mami, já ti nevidím. Jo, já vím, kde jste. Ale na Petříně tež, a tak tam je to... No, ale tam je to větší. Počkej. Já umím. Poce, já se mi nestratíš, Míšo. Ne. Ne, to ne. No, to zvlášť. Jo. To je východ. No, to je východ, ti říkám, musím jít dál. A nebo jen to jenom tak malinké. A nebo... Aha, je, je, Michal, to je... Evo, to je někdo. Ruko, to se Pavi, tam ten labirint, tam ví to? Myslíš, že to je Já se bojím. Se pokrývám. Что у нас?